Ahoj. Dneska si povíme o cyklické sonátové formě. Ve druhé polovině 18. století, tedy v době hudebního klasicismu, vzniká sonátová forma a uplatňuje se v některých částech instrumentálních cyklických skladeb, které se v té době utvářejí v novém pojetí. Jedná se o symfonie Koncerty a komorní díla jako sonáta, trio, kvartet a tak dále. Obecně platí, že v cyklické sonátové formě nebo sonátovém cyklu je alespoň jedna věta, nejčastěji první, psána v sonátové formě. Sonátový cyklus je nejcelistvější ze všech druhů cyklických skladeb a je považován za jejich nejvyšší typ. Sonátový cyklus je nejčastěji v symfoniích, v komorních skladbách většinou jako čtyřvětý cyklus, v koncertech většinou jako třívětý cyklus, kde první věta je rychlá, dramatická, většinou v sonátové formě, Druhá věta je pomalá, zpěvná, formou různá, to znamená buď třídílná forma nebo sonátová forma bez provedení nebo variace nebo rondo, může to být cokoliv. A třetí věta je opět rychlá, skercová nebo taneční nebo velká třídílná forma složená. A čtvrtá věta, finále. Bývá samozřejmě rychlá ve formě sonátové nebo rondové. Vnitřní věty sonátového cyklu někdy následují v opačném pořadí, to znamená, že druhá věta je skercová a třetí je pomalá. Tří koncertní cykly neobsahují skercovou nebo taneční větu. Ta se také vypouští v třívětých sonátách nebo symfoniích, pokud se nespojí věta pomalá se skercem v jeden celek. To bývá skerco jako střední díl pomalé věty. Někdy jsou jen dvoudílné cykly, zvláště pokud se jedná o klavírní sonáty. Samozřejmě se vyskytují i jednověté sonáty a koncerty a ty se skládají z různých částí, které odpovídají svou náplní jednotlivým větám sonátového cyklu. Vzácně se vyskytují i pětivěté sonátové cykly. Každá věta má svůj vlastní tematický materiál, který je vzájemně kontrastní Občas se jedno téma cituje i v jiné větě, ale pozor, jde o vzpomínku takzvanou reminiscenci, kterou užívají skladatelé hlavně z programních důvodů obsahových souvislostí. Z českých autorů nesmíme zapomenout na devátou symfonii Antonína Dvořáka. Někdy mohou být témata jednotlivých vět motivicky zpřízněna. Někdy hlavní téma první věty může být podrobné úpravy využito i v jiné větě jako vedlejší téma. A někdy vychází několik témat cyklu z jednoho základního tématu, a tomuto principu se říká cyklický princip. Sonátový cyklus mývá takzvaný tóninový plán. To znamená, že první. A poslední věta cyklu bývá bez stejné nebo stejnojmené tónině, čímž se vytváří tonální osa cyklu. To je velice důležité. Když je první věta dur, poslední věta může být mol a naopak, nebo mohou být bez stejné tónině. Druhá věta která bývá většinou pomalá, je nejčastěji v subdominantní tónině, po případě v paralelní tónině. A třetí věta, skercová, bývá dost často v hlavní tónině nebo v paralelní tónině. Dominantní tónina se vyskytuje opravdu jenom výjimečně, protože se využívá ve vedlejších tématech první věty.